Čau, dneska jenom takový krátký videjčko vám sem dám, a to čemu ještě jako včera. Jak jsme spolu dělali ten košík, tak mi to včera nedalo, a ještě jsem udělala teda ten malinký. A chci vám jenom ukázat, co jsem dělala, to už je, já nevím, 3 týdny zpátky, co tady mám pod pergolou na stole. Já to zkusím otočit. Tak, to je teda ten náš košík, co jsme dělali. Myslím, že se poved. Tohle je ten malinký, ten je taky hezký. A tohle jsem si dělala jsem do starý mísy. Jsem si dala takhle. Něco podobného jsem dělala taťkovi na hrob. Takže to je. A tadyhle mám bordel na stole, ale jenom takový takhle. Jenom abyste to viděli, takže to bude fakt krátký video a to vám tam dám až zítra, protože dneska tam budete mít ze včera, no prostě víte, jak to je, tak jo, mějte se, ahoj, a nebo ještě tamhle mám na okně, a to jsou jenom vřesy, tak jo, pa, pa.